Co říct, no, je to hra, nešlo to mým směrem, nemám se komu co omlouvat. Zmrznul jsem, posral jsem, prohrál jsem, zaslouženě, nebudu se vymlouvat. Díky všem, vlastně co mě podporujete, moc si toho vážím. Nejvíc jsem rád za svoje trenéry, kteří tady se mnou byli celou dobu, za Roberta, za Jirku, to je prostě srdcovka. Děkuji Arletě, Krauze, co se celou dobu mi starala, Pálu, Ondru, Matušovi Juráčkovi, Davidovi Vážilo, vlastně to je moje rodina tady a za to jsem byl rád, že tady jsou se mnou. Byl to fakt těžký půl rok pro mě a to je život. Já mám úsměv u ducha, kuchu, je mi to úplně jedno a hejtři, fuck all of you, who don't like me, I don't like you either. Krauze s Luckou. Strašně mi to mrzí, byla to blbost, ale fakt to nemělo být kluce, protože jsem řešil ještě něco jiný. Smál jsem se prostě něčemu jinému a zrovna řekl prostě a všichni asi ví, jak to tam je, nebo není, nebo já nevím, já to nechci prostě rozebírat s tím, že bych to myslel na Luzku, nebo chtěl bych hejtit Luzku. Luzka je normální ženská, já proti nic nemám, udělala skvělý zápas a fakt mi to mrzí teďka, že si to lidi myslíte, jak říká. Nebudu vás z toho vymlouvat, nebudu přemlouvat, Luce jsem se omluvil, ne jednou, omluvil jsem se i na tiskovce, omluvil jsem se i ve storíčku a omluvám se znovu, je mi to líto, ale opravdu jsem to nemyslel vůbec špatně proti Luce, absolutně. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.